Hezký den, milí kolegové, sportovci a sportovkyně. Jdeme na losování našeho projektu Hlava v kondici za měsíc leden. A protože nám začaly olympijské hry v Pekingu, tak v každé ceně bude nějaká drobnost, která se váže právě k olympiádě. Tak, a protože jsou ty ceny rozdílné, tak budeme losovat zase zvlášť. První cenou je taková taška, batoh pro olympioniky, kterou teda vyhrává Tomáš Pospíšil. Další je olympijský baťužek, který mají olympionici sebou, a ten vyhrává Tomáš Rampír. Další je tričko plus knížka Jak dokonale zvládnout carving, vyhrává Luděk Novotný. Další je tričko a jak zvládnout snowboarding, vyhrává Jarka Poláková. Další je tričko s límečkem olympijské a inline bruslení a vyhrává Jiří Carda. Dobrý, že tady jsou hlavně kluci, protože to jsou XL-ka všechno. Tak. Další je čepice raškovka plus kravata a nějaké drobnosti z kraje Vysočina, vyhrává Pavel Fexa. Další je taštička na doklady pro olympioniky plus drobnosti od Dukly a Světové plavecké federace Jana Nováková-Hotařová. Další je šála olympijská, kterou mají olympionici sebou, plus knížka od Urbana, což byl sáňkař, taky olympionik, a kravata krajského úřadu Michaela Gatringerová. Další jsou rukavice a čelenka pro olympioniky, kravata Světové plavecké federace a knížka od Urbana Zdenička Tesařová Nováková. A jako poslední jsou to ponožky, které mají olympionici sebou, plus knížka a propiska a vyhrává Jitka Večeřová. Takže to máme 10 výherců. A potom jsem říkal, že vždycky dám ještě někomu, kdo bude dávat nějaké náměty na web Hlava v kondici, což mi neposlal nikdo, ale z těch skupin byla v podstatě na Facebooku, teda ne na webu, nejčinnější korelatým. Takže pro děcka tady mám aspoň odznáčky, olympijské odznáčky, a to vlastně už nelosuju, takže korelatým dostává aspoň nějaké odznáčky. Takže všechny ceny si můžete vyzvednout od zítřka, to znamená od úterý, zase v infocentru na radnici. A budu se těšit, 15. února máme rok vlastně našeho projektu a chtěl bych pro vás připravit malé překvapení pro všechny.